dává signál pro vhazování. Vhazování pro Burgera. Burger. Cílí puk na bránu. Berte, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Na první gól jsme nemuseli dlouho čekat. A nějak mě to nepřekvapilo. Tenhle tým našel slabinu a neváhal jí okamžitě využít. Vystřelil. Zachytává střelu. A puk má Karlových Varů. Ujčí přebírá volný krouž. Cílí dělovku na branku zleva. Puk si bere Karlových Varů. Ellis. Puku se zmocňuje Vítkovic. 1-1. Šance. Je volný. Pensatora nepustil gól. Bude za chvíli ve hře. To už zůstává na hole Hrušky. Očí bude vyštěvat. Ten hrdě střílí z přihrávky. Pech půjde na trestnou lavici za crosscheck. Vítkovický tým si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce potřeba vyvinout tlak. Víte, že si musí bod, poslední si jen sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. 1-1. Teď sám před brankou. Střílí z uhlavého. Nahazuje puk. Míří. Máme tu gól. Přesilovce. Celý zápis jsou velmi přesné a tohle je v tomto oboru učinný mistr. Jen počká, až brankář odkryje kousek branky a pak mu tam pošle puk. Je volný a drží moc dlouho. Tenhle golman má rychlé nohy a proto je jeho střímený styl tak efektivní. Střelci musí mířit do rohu, aby se přes něj dostal. Pozor, střílí! Dělovka! Ujčí! Držel se vyšťouknout puk. Rohu. Střílí! Neohroženě zastavil tu střelu. Posílá puk rychle dál. Zblokovaná střela. Puku se zmocňuje Karlových Varů. Pálí puk. Pálí. Skvělý zásah. Mensator brankář podržel puk. Bude se vhazovat. Vhazování vyhrává Vítkovice. Střelil dělovku. Hruška. Prava blokuje střel před brankou. Tým Vítkovic má puk. Střelba. Perfektní práce. Mensator. Puku se zmocňuje Karlových Varů. Mužička nehodil puk. Přerušil souhru soupeře. Dává prudkou střelu. Rozhodčí ponechává výhodu. Pensatora pokryl střelu betonem. Bude vyloučen za nedovolené bránění. Vítkovický tým má za sebou jednu úspěšnou přesilovku. Teď čeká druhá. Uvidíme, jestli bude opět úspěšná. Střílí na bránu. To získává Karlových Varů. 2 minuty. Pensatora udržel klid. Připravují se na vhazování. Střílí puk na bránu. Tuhle střelu také chytil. Nechal si puk pro sebe. Hráči se sjíždějí na vhazování.
jako zděla. Honke pryč z pásma díky dobré obranné práci Pecha. Pálí z voleje. Trefil tyčku. Vítkovický tým využívá své přesily a vyvíjí na protihráče silný tlak. Udržel puk moc dlouho. Jsme připraveni na vhazování. Vhazování vyhrává Vítkovice. Pálí na bránu. Skóruje a zvyšuje na 3:0. Puk letěl tak rychle, že to skoro nebylo vidět. Takovou střelu bych nerad chytal. Vhazování pro Lise. Puku se zmocňuje Karlových Varů. A je to konec třetiny. Stav je v této chvíli 3:0 a před námi přestávka.